Ukáž. Už. Je tam červený? Jo. No, to je ono. My jsme, kde to jsme? Tady Měřanek jsme. Jířeme? Ano, Já to kameru Bejní, To jsou bopity. Koukejte, jaký velký vlak je, my jedeme. No, ale zkoč nám pro jedno pivo, pro flaškovi tam jedno. Míko, No. jdi tam a zkoč nám pro jedno pivečko. Užar. Lápek tě okujára. Jej. No, teď to udělej, tak. Teď to udělej. Co? A ne, ty kameruješ, ne? Kameruji. No, já to dělám na celičko zítra. Jo, ale... No, tak, ale, tady je Denisy alias... Zvaný Černý Orel. No, když má černou, alias Černý Orel. My jsme v Nířanech a za chvilku jsme doma v Žicích. Mamu si by asi, no, nebudu říkat kolik, že jo? 50. A my jdeme za chvilku domů. No. Tady je krásně. Vlastně, Mirko. Zmachu jdeš, no. Tak já dojem pozor. Kameru tady. Tak tady jsme, to je velký vlak. Ahoj, jsem já. Joj. My jsme Nížanek. To je krásný Dáme, nebe. ukaž. Počkej, ukaž tu kameru. Ne, Ne, tamhle už je, tam máš ceduly, hele. co? Cedulu, vidíš? Jo, tak já udělám cedulu. Vidíte to cedulu? Nížany? Tady, vidíte to? Oda ty nebo mini? To je moje. Já? To je jedno. Ne, tak, jak je to? Já si ti ho dával. Říkám, to bude ještě na delší dobu, no. Než my budeme čekat... Zpívej, Strejdo! Zpívej! Já budu zpívat, když já se chci napít. Zpívej, prší. No prší, no tam Plzni pršelo dost, to jsem po tebe jel. Já už něco vypršelo. Zpívej, prší. Ale, vidíš to? Tak jsem pokřtil Nířany, protože já už jsem tady dlouho nestal. Zpívej, prší. Umíš? Hej, zpívej, prší. Zpívej, prší. Mirko, Pivečko, pivečko. To nevadí. hele, No? to není hej, to je strejda. Já jsem už tomu nebude. Nacházíme se v Nířanech a chceme okomentovat jenom to, že už tady čekáme asi 6 minut, než pojedeme dál. Než pojedeme domů a doufám, že se dočkáme ty cesty, aby jsme dojeli domů. Je to na vlastní bulvy. Je to na vlastní bulvy a čekáme, kdy přijede ten vlak. Jo. A už asi, ne, to bylo autíčko, takže my pokračujeme dál. Mirko, my pokračujeme dál na držku. Zítra ti to všechno udělám na celičko. Jak to co natáčí má? Za kolik minut jdeme? Tam je 10 minut. Yeah! Ukáž mi to, jestli to děláš kameru nebo neukáž to. Už, no.